Podle jednacího řádu přistoupíme bodě 2 k volbě rady města. Promiňte, já už jsem to starosti. Já navrhuji, aby místo starostou byl zvolen pan inženýr Jiří Lání. Další návrhy z pléna. Další návrhy z pléna nejsou. Kdo je tedy proto, aby místo starostou byl určitý hotel, se stal inženýr Jiří Lání? Děkuji. Zdržel se? Teď přistoupíme.